Jo, takže zdar lidi. Se mě teda slyšíte a... Jo, okay. Jo, už jsem se... Dalek, jak tenkrát by na mě zařval. Jo, dobrý. Když to ještě není, pojď tady tu, já jsem maglej. Takže... takže nemůžu si dostat pryč. Si to není nikdo, ale můžete aspoň stream nazdílet, ať to aspoň někdo přijde, aspoň jeden, dva lidi. A tak. Sonický kartáček. Neskutečně rychle kmitám pro krásné zdravé zuby a dásně. Navíc mám spoustu úžasných vychytávek. Senkor. Sonické kartáčky již od 999. Senkor. Let's live. A, nice. Takže se naspavnu. Neskutečně jsem teda naspavnu. A... Myslím, že se tady pozměnila za tu dobu. A jde. Jaha, to je Elytra, lol. Tlustý. Jo, tlustý, tlustý. Lol. Devátá otázka. Vyspal jsem se ségrou nebo mámou známého? Jo, vlastně reakce ty, jo. Ano, dobře, já taky. Já teda ne. Nějaké. Ne. Ale tak řekl jsem ne. Jako píla podle mě nedal, kámo se. Půjde mu mahu kvůli. Hele, řeknu to takhle. Česká Třebová je malý město, hodně, jo. Ber to v potaz. Tam jsou prostě všichni kámoši známí a mají většinou sourozence. Jsem se prdavší. No, to jste celý ten. Jo. Nice. Nás všichni jsou ve svých runkách, ale nás ještě není Aken a Hůňač.
Já mám vždycky spoždění, takže tak. Všichni jsou ve svých týmech. Kromě jasně obskok. Všichni jsou ve svých týmech, kromě náš tým, to máme jenom Krompia, který jim tady asi uvádí stream. Je u nějaké Akena to nemáme. Možná u nějaké přijde Aken. Aken to nás nevadí. Čau. Zrovna tady večeřím. Zrovna tady večeřím. Děti. Popcorn. Nice. Já jsem dneska koupil 3 popcorn na Grill Games a našli na fotbal, co dneska bude hrát. Já mám 3 litry minerálky. Ještě jsem byl zmluvený dneska. Jo, to je dobré, jak si mě. Kolik dáváš času Mňáčovi? Spoždění. Já typuju 8 minut spoždění.
No to tady je polovina lidí tady na gridu. Sedmnáct na stět, no polovina. No, halo. Já dej Ečko, to taky zmíněný. Jo, hezky. Tak 3 minuty jsem načítal pack. Tak jsem poprvé připadl. Co? No. Jo, do. Má to tolik času, než to Dave nastaví. No. Kolik tam máš? Jo, a trošku blížka. Jo, ale v pohodě. Jo. Dámy a pánové, je v tom inventáři. Ale podle mě nám dá nové clear. Invent clear. Jak je dobrý anorak? Tohle bude pravděpodobně. Dobrý. Ačko, Bčko, mutro, čtečko, takže asi Bčko cečkne. No jo, já umřel. Okej. Jde o to, že sedím na týmy. A... Kde jsou týmy? Jo, to by. Sedím na týmy. A asi nejlepší týmy mi přijdou třeba... Krémové, Marvek, Cyrilly, Fatlax a Dave. To je docela silný. To nevíš, jo. Máme tak dobrý tým. Jo. A Eban je dobrý, že? Takže máš Ebana, Flaze a Mskucil a Kairou. To je taky v pohodě tým. No, Dave, no. Ten co jsem chtěl vyhledat, jo. Jo, já jsem měl být s Mayanem jsem měl být, ale pak jsem potají přemluvil Davea. já taky ne. No. My jsme v týmu 2Ačka, Bčko, Cčko. Já ty, Ačko. Huňáč, Bčko a... Jako to mají takové ranky, jo, oni. Jakoby. Já jsem se díval, že Dave ukazoval, že má tabulku ABC. A má seřené hráče a vždycky v týmu budou max 2Ačka, Bčko a Cčko. No 2Bčka a Cčko. Jo, je v podě jedno. Ne, jak to je zastálý v PPčku.
Jako já se tě neviděl hrát, jo, ale... Huňače jsem taky neviděl hrát, jenom. Třeba, že dělal jsem se na Maroxech, jak minulé byli v týmu, tak byl zastavit třeba ze slizu. Lol. Až. A polovina hráčů nám chybí. Opa, já jsem byl na testingu a jo, vlastně ty jsi byl se mnou, že na testingu. On mi dal, byl jsi se mnou na testingu, jako třeba první 10 minut. Pak jsi to líbil. Jo. Au, moje uši. Děkujem tobě taky. Ty máme, trošku si, no. Čau Kogi. Děkuji. Jo, děkujem tobě taky. No. Minule jsem si zarezervoval. S kým seš v týmu? No a kde Aken? Nikdo není. Nás si třeba dostanou, jako řekne to prostě, třeba dostanou někoho lepšího. Jako třeba Huňáče bych chtěl do týmu třeba. Huňáč má 10 kaborů měl minule. Jo. To bylo vyrovnané, že jo? Tyfu, co to je za... Hej, pojď za mnou, pojď na spawn. Aha. Čum. Pojď nahoru, tady nějaký jsem dostal s něho koule, nějaký zvuk tady. Jo, lol. Co to je? Jo. To je užitečný. Je to užitečný házet po ostatním kouli. Nic nedělá ani. Ty jsi vyhrál nějaký Hero Games? Ne. Budeš mít premiéru. Jo. Moje dvojka, no. Jakoby... Co? Ne, no. To hrál šestý. Jakoby, když zapojíme matematiku, tak dáš 7 krát 2, máš 14. Děleno 7. Nevím, co to bylo. Jo, dokonce jo. Bo kdy? Nevím. 5. Aha. Okay. Pětky jsem to byl už. Pětky, šestky jsem to už byl. Pětky, ok. Třeba off. A tak tam byl miniher. To je solé. Mhm.
No, zrovna náš tým. Máš Akena předanýho? Jo, mám. No, já jsem nosil trénu na Grogame 7. Říkal, nejdřív musím dořešit stěhování, ale příští dva týdny mám volno, tak hodím tryhard. Takže co napíšem? co napíšem? Připoj se. Spletl si s datum. Dneska je turnaj. Vlastně jako by mi to jako by moc nevadilo, kdyby nepřišel. Já, no. Samozřejmě dělám si srandu. Jsme rádi za všechny naše teammaty. No tak jasně. Já jsem hrál s tebou. Jsem tam byl já. No. Hej, prej, sakra, díky za info, už letím. Tak leď. Už se jenom minut začalo. Máš ještě čas, tak 30 minut, že jo? No, a vyhrál jsi tu hru? Ne, no, můžem udělat watching party. Nebo budem komentovat ordinaci ještě k tomu. Ty streamuješ přes to, obesko? To si nainstaluj plugin. Jeden. Když to trvá 5 sekund a ten plugin dělá, že si může nastavit jenom jaký prostě třeba nastavíš si třeba Spotify a to máš prostě klasické jo takhle, jo jasně, aha, okej. Okay. Jo, okej, okay, okej. Okay. Mhm. Co? Dar LP was born by Creeper. Koukneš se, jestli už u nějak streamuje? No, nevím. Aka nevěděl, jsem mu to teďka připomínal. No, ještě, napsal jsem, připoj se, spělte si s datum, dneska je turnaj, on napsal, sakra, díky za info, už letím. Ještě se ptá, jaká verze. Takže mi píše Anorak, jestli můžem tepovat na spawn. Já neměl by tady být už tak dvě grida scoreboard. Ukaž. Okay. Proč já nevidím? A jo, aha, máš, no. Jo, půjdem spolu, čekaj. Nachové, kde? Jo. Nazdar, v pohodě. Já právě hraju s tebou. To jsem chce. Jafotlex. No.
Čaute všichni. Třináct. Není což je tak, jo, hodně štěstí v turnaji. Komu dám krampy? Hello? Nice. Už jsi tatí tady. Yes, yes. Čau, čau. Lile. Lidla, Lidla. Lidla. Na kolikátku se vidíš, týmu? Jo, tak no, no. Krap je náš otec. Hello. No. Jde tam nahoru? Ok, pojď.
zaspal. Jo, krampy jdem. What's up? Čau, čau. Hej, a kde máme huňáče, kámo?
No, má tam hrát. No. Jsi někde zabloudil. Děkuju. Někde zaspal. To bylo nadšení. Ne, mluví. Já taky. No, to bych se nedivil. Tak zapíná 1.18.2. Já jsem psal všechno, taky. Jehuňač, 1.18.2 zapínej. To mám asi top 3, top 2 se vidím. Aha. Ahoj. Jak se vám daří? Jak se lek? Nic to máš. Tak se to laguje. Nedožijem se žádný odgrydak, to se nelaguje. No. Tady Kresanda už se tady topí kam ve vodě. Na lobíčku. Tak určitě. Dar. Aha. Mhm.
Čekej, kdo řekl, že ať se zapne server, nebo co? Jo, no, nevadí. Tak čo. Ok, ne, co to děláš? jo. No nic, takže jsme teďka pozdravili ostatní členy. A tak. Jenom počkáme, až se to nezapne. Což má dvex, už teďka mám 28 panáků. Na druhé obrazovce zapnu fotbal, za půl hodiny bude fotbal a chci se dívat. Chce, budu hrát jakoby, budu hrát turnaj, jo, ale je, fotbal nikdo mi fotbal nedá pryč. Přihlášit se je do. No, to doufám. No, a Ken je v hlavní chatu nahoře. To moc teďka byl. Že jestli máš prova, tak ho mi umluvni. Nemáš, nevadí. Ještě huňáče potřebujeme, huňáče kde? Ještě huňáče potřebujeme. No. Jo. A timeout? Taky máš timeout? Jo, dobrý. Mhm. Co se dělal předtím před gridem? Ne, tam mají sparky se. Jo, Captain Sparkless, jo. Znám. Má novou písničku? Jo, dobrý. Okej. Okay. No, jo, dobrý, konečně, čau. Jo, ne, promluv. O, jsi tady vůbec? Jo, dobrý. Dobrý. Tak řekni Dave'ovi, ať. Jo. Jako můžeš, nikdo to tady na streamu nevidí, neuslyší. To bym takovou nulu tam mám. Teďka spadl, nespadl, vypl se. Já viděl. A viděl jsi vůbec, že to, že seš ne. Viděl jsi vůbec, že seš nějakým týmu vůbec, nebo jakoby. Musíš sledovat.
Mhm. Už to funguje. Mhm. Dávaj for the refresh, už jsem tady taky, dobrý. Jako do 10 hodiny? Jo, to stíhnem. Hej, kolik třeba trvá? Třípečka se to má. Mhm. Já myslím, že tohle bude vyřešený. Počkej, tady je vplaví, jo? Jo, jo. Ne, typu, že když se v tím zasnažíte, tak typu top 1, top, max top 3. Vidím se na max top 3, ale máme už i na výhru máme. My dva. Jako, ne. Ej třeba... Uňáš třeba, když my dva skrapem, třeba můžem dát 12 bodů. A minulé bylo kolik bylo? 36 bodů, ne? Jsme měli my. 36 na první místo, no. Mhm. Mhm. Já jsem na prvním gridu jsem byl v červené a teďka na minulém jsem byl u konce, no to poslední ta stage jsem byl dva jumpy u konce. Jo, jo. Mhm, jo. No jo. Já hraju Makro každý den. Hej kamo, já jsem dělal stream, já jsem dělal... Hej, Krampy. A já jsem dělal stream měsíc a půl před gridem. Že trénujeme na Grido Games 7. 3 hodiny tam prostě streamuju parkour, jak skáču a PPčku. Parkour znova? Aha. Mně taky. Mně to podělalo, že mi to nevzal dvakrát spam point, takže jsem šel jedno kolo, jsem šel dvakrát. Jo, no taky, no.
3 dokonce už. Teda. Ej. A doufám, kam, že to... Už jí napsal Evan. Já napíšu vtip státí, jo. Jsem napsal vtip státí. No, Malvex už teď má 38 panáků. To je... Žersat. Jaký je rekord, panáku? Já se nevím nikdy ani jeden. Takže samozřejmě nejsem plnoletý, takže tak. Počkej, to by není 18? Kolik je? Aha. Tak hlas, hej. Krampy, hlas máš třeba tak na 22. Aha. Nakolik já zním, já třeba, já bych, když mluvím já, prostě jenom moje hlas, tak já bych řekl třeba tak sebe na 15-16, ale když se koukám jako by na záznam třeba, jak mluvím, tak tam to mluvím jak 12 letej. 14-15, ok. To je 15, před 3 měsícema. Jo. Jo. 18. 18 až 25. Ne, reálně. No. Sorry. Mě samozřejmě reálně... Mě samozřejmě 56, jsem skladná, mám 3 děti. No, to byla sranda. No. To je to. Víš, že jsem ti rozuměl poprvé? Že zmrzl v mrazáku. Že jsi řekl zmrzl v mra. A pak začal novou větu. Změn týmy, no. Lidl má dobrý point. Já ani týmy ještě nejsou změněné. No, huňáč je v plankitých a to je tak všechno. Mě třeba ne. Jako mám volno to jo, ale já se fotbal. Hej, komu fandíš? Chorvatsko nebo Argentina? Se ptal. Chorvatsko... já oba dva. Chorvatsko nebo Argentina? Smrt. Na World Cup, jo? Já... Ach jo. Dave psal... Já ti přečtu. Co to? Ne, teď to máš napsané, čekej.
Zeď slizu, SOI závod, arena kyslíku, DSNDS, Gridcraft, Gridcraft je novej, oblačný suboj, parkour, dodgeball a survival game. Takže dodgeball a Gridcraft je nové a oblačný suboj. Kde to kde víš? Je proč se nebudem dělat řemeslo? Já dělám si něco na tom serveru. Je reálně, já si udělám druhý popcorn, než to tam startne. Back. Haló? Jo, dobrý, už jsem slack. Nějaké změny? No, toho jsem si všiml. Ty mi už jsou, nejsou. Myslí, jo. Já vím. Portoglas, jo. Já věřím Chorvatsku. Odtud pocházím. No, nepocházím, ale... Taťku mám odtud. Takže... Ano, přesně tak, kočku mám doma. To už houňáš zas... Za Davem, jasně. Potom řekne nějaké noviny. Jo, ne, že huňáč za Davem, tak se snad až přijde zpátky, tak budu mít nějaké noviny. Kam jsi zasmizel krampy? Ne, jo, běž, já tady budu, zase mě všichni odpustili. Okay. Kolik dám jenom na gridu bodů? No. Čekaj, před minulé, já jsem se díval, čekaj. 6 až 7 tisíc měl. Jako i to je v pohodě, jo. Začínám i, když budu mít třeba, když se posnažíš, že budu mít třeba 8k, tak můžu mít i první místo, kolik je třeba. Minulé bylo 30 co? Na lidi? Ha. Ale tak, ať týmy, ne?
Je tak. Kdo chybí? Tak ať, no to, ať počkej třeba ještě 5 minut a pak ať daj to. Taky to jsem to chtěl říct. Chvíli nevím. Kam to si huňáč mohl už to držit klidně na, no. Syn slávy, jdu tam. Já jsem tam napsaný. Hej, víš mimochodem, jak jsem se dostal do grida? Hadej. Jo. Mek, prostě Lidl, špatná volba. Sdě random můj kámoš, jo? My děláme spolu pasti. No, víš to dobře. No, tak. Je to upskok, co je tohle? Je to upskoky. Já bych řekl, že jsem třeba nejlepší v Česku na skákání obskoků. Jo, já ti skočím kam všechny obskoky, co existují. No já jste buglo nějaký trabouchl, nějakou skálu. Už je přede mnou. Já se nesnáším trojblokové dodálky a jeden nahoru. Jsem tu. Čau Krampy. Krampy čau. Co s tebou? Jo. A štve mě, že jsem úplně dole, že mám jakoby nejvíc bodů z týmu. Že mi to nevzal body. Dobrý skin se měl, ne? No tak, to bychom měli, když jak já, ty a Ken Max, a uňáš by kamo, uňáš by to ani nedělal. No, no právě. Krampy, pojď úplně dolů. Jdeme si speedrun z parkouru. Pojď tady. 3, 2, 1, teď. Dobře, obskok, skonečně jsem dal obskok. Já. No už se něco děje. Už se něco děje. Ne, to mrak, já nic nevidím, dobrý. Nedočkáš se, neboj. Jo.
Mogel jsem beď. Nechci někdo zavát už huňáče? Jo. 1% to mám na obrazovce. Kámo, že se huňáč připojí, huňáč. Huňáč, ty stráči. Huňáč. Připoj se do kolu k nám. Hej, já si kam huňáč myslí, že je kam s Davem třeba tam. Týmu. No, jakoby... Když se kouneš na něj, tak... Jakoby... Už je Sarsol, co dáme, co dáme? Já to hodím na random. Tak no. Chtěl bych dát PPčko třeba tak na začátek no, a párku na konec. Běž mu to říct. Běž mu to říct, dělej. Jo, dělej, dělej. Nazdar. Nevím, ale Akne s náma. Nám třeba chybí dva členové. Teďka někam odpojil třeba huňáč. Nějak prostě šel spát. Dobrý, dobrý. Ještě, kam jde zas huňáč? Co? Co se hraje? Co se hraje? Jo, asi Gridcraft. Gridcraft, Gridcraft. Jo, huňáč, dobrý, Davíku, už můžeš odpět, dík. Bože, Siviaka s náma! Bože, Siviaka s náma! Bože, s náma Siviaka! No co to je, čau? Hej, a proč jsme mi tady dva staklí, Tarik? Jste se Siviakou, proč tady staklí? Já se chci portit. Funguje to, funguje to. Jo, jo, pojď. Jo, pojď. A jo, jdeme na to. jestli to bude takhle, tak to bude hodně rychlý, no. Je to resetné úplně. Jich je pěť? Tf. Co to je? Jo, to funguje dobře. Že vlastně my jsme se chtěli... Hej, Dave nás chtěl potrolit a tohle testing číslo 2, že jo? Je druhý testing, že jakoby. Nemá no. Podle mě v nejhorším případě se to třeba přesune o 3 dny později třeba. No já mám čas furt. Hej, za ten čas... Za ten čas by si mohl stihnout natočit to video už tak 3x. Ne, teď já teorie. Tady už pozdrav těch dvou největších vest na obou stranách, protože samozřejmě samozřejmě jeden jsem já. Stejně tak je ikonou na straně Chorvatska Luka Modrič. Stejné iniciály LM, stejné číslo 10. Oba dva kapitáni, velký příběh. Hlavním arbitrem tohoto duelu je Ital Daniele Orsato na stranách má Carbonero Gelatiniho.
Já se dělám na Biggieho, jak reaguje na... Jo. Jo, to, tak jo. To dává smysl. Ale vypadá to, že to funguje. Hej, Sivak má změnil barvu, Niku. Mgu. Ne, Sivak neodpouští nás. Ne. Krampy, dělej, krampy. Dobře. Jo, esový závod. Nechceme to hrát v MCC Island. A proč jsme zase se vyjakou tady k vy? Ace, dobře, už jsem tady. Proč ne, no. Souboj o postup mezi nejlepší dvojku světového šampionátu. Chorvatsko se o to pokouší. A já nešel s kratkou. Jsem mohl jít s kratkou. Já mám uši, kamo, sípnu mě uši. Já jsem baglej v trident pozici zas. Kámo, trident tu pozici. Jo. Ani nechci. Já se zpomalím, ale vypnu si zvuky, dobrý. Na druhé obrazovce se dívám na fotbal. Ne, prostě dobrý. Jež nám paní první kolo. Já nevím ani, jestli mám něco hotové vůbec. Já už běžím druhé. Už skaču. Mě taky. Ale tým mi, že nefungují. Teď doufám, kamo, že mám nějaké aspoň nějaké spawn pointy zachycené. Drakola už je. Hej, Činkoši, co? No teď jsem dojel takové to... Jak tam vědět? Já nevím, druhé kolo jsem ukončil. Čekaj, končí se kolo tím, tou elitrou a tou jeskyní? Jo, vodní, jo, tak to jsem teďka. A to by to nějak vrátil na spawn? Mralík má jedno kolo? By to vrátil nějak na spawn? Už mám, teď tam se došel to, že mám jedno kolo. A zase mi to... Mě to nebere spawn pointy. Mě to nebere spawn pointy vůbec.
Já jsem byl na konci druhého kola. A teď mi vyhodil Sousen do vzduchu. Už bych měl třetí kolo. Mě to napsal, že jsem dokončil první. A už teďka končím třetí. Já to slyším, že to beru checkpoint. To už po třetí jdou tu jeskyn. Po třetí jdou. Krampit, jestli to mám postavil, ne? Ne? Hej, a teď mi prostě random blok vyhodí do vzduchu. Hej, on mi to napsal teprve druhé kolo, že mám hotové. Potrolil. No spíš server potrolil. Už to máš? Já jsem... Sivéka taky jsem měl. Já taky. No, nám to žoblbne. A mě zabil spawn point. Co to je? Já taky. Já vím každý večer, nebo každý druhý večer. Jaká mě prostě tolik bugů bavilo. No, konečně už to mám. 28 jenom. Ale ten první zákrok před levičkou Chorvatu zaváděl i žlutou kartu, protože nám zatím režie nenabídla opakovaný záběr. Ty jsi mluvil o tom, že Leandro Paredes může být rád, že dohrál ten zápas s Nizozemskem, no tak on ale nebyl sám těch. Jo, už máme tým seřazený, no. Když do tabu, že jo, jsme Blankýta už. Hej, Aken? Máš už to dokončené? Jo, to je dobrý. 28. Ale já bych byl třeba tak top 10, mi to nevzal checkpoint. Nevím, jestli by nesebralo, ale... My třeba třikrát, jak je ten boost, jakože jsi rychlejší od trošku. Mě třeba to až tak třikrát vyhodil do vzduchu.
Ne, ne, je vůbec. Všem možnými způsoby se pak dostávají na mistrovství světa. Je to velký svátek pro tuhle zemi. Svátek bylo i vítězství v loňské sezóně na Copa America. To už je trofej, která přišla i pro Messiho. A právě i ta myšlenka vidět naposledy Messiho na mistrovství světa byla určitě motivací pro mnoho fanoušků dostavit se právě do Kataru. Výborná práce Kramariče, který je hodně aktivní zatím v tom pressingu a dělá problémy defenzivě, byť tě to zatím nepřineslo žádnou příležitost Chorvatům, tak to rozhodně nenechává defenzivní čtyřku Argentiny v klidu. No, pozitivní je, že to tabulku ani nevidím. Hodně vysunutý také Borna Sosa. Ano. Protože vhazovat budou Chorvaté. Takže přeci jen ten pressing se vyplatil. Kramarič se stěhuje před... Čekaj, kde do Games? Vím o znamení. Live statistiky. 10 minut takřka za námi a za jsme neviděli střelecký pokus. Na jedné ani druhé straně. Perišič a jeho dlouhý out, který si pohlídal Romero. Se k balu nedostal, ale Guardiola, no. Riskovat. Balon vrací až k Livakovičovi. Chorvaté budou začínat od vlastního brankaře na začátku 11. minuty. No. Obren. Brozovič. Já jsem dojel, i pětkrát jsem dojel to kolo. Sosa. Jedno. Kovačič. Nice. My jsme první. Jo, nice. Obren. Brozovič. Jsme první. Perišič. Guardiola. Jan Spektejt. Ještě tu situaci zachránil Perišič. Chorvatsko zůstává u míče. Jan Spektejt, what the fuck? Teď je to pasáž, která patří... Jak si hrát? Hej, Jan Spektejt. Dobrý. Ne, já pravdu vyjdu. Hej kámo, já jsem teďka, dobrý, už jsem tady. Díky, jsem tady, jo dobrý. Čau Krampy, co vyhraje? Dva týdny před tím vítězstvím Survival Games nejspíš vyhraje. Americkém šampionátu. No, zeď sledu. Sosa. Má to na center, ale trefil pouze hráče před sebou, kterým byl Paredes. Ještě Perišič. Všechno proto, aby balon doputoval do zámezí a Chorvaté kopali od rohového praporku. Nakonec musel hrát. Guardiol předává Brozovičovi. 15 je? Guardiol. No já slyším, jsem nakonec. Ne, 4. Brozoviče, na kterého si ale počíhal Cristiano Romero. Argentina pod ledově může vyrazit na útočnou polovinu a tady se bude pískat faul Luky Modriče. Já, uchuňáš dobrý. Uchuňáš kam zdráš. Ale ser na něho. Zákrok. Zbytku. Hej, zdejeme první hned na mid. Ten to měl minulé a vyhrali jsme to už všechny tři. No, asi čtyři. Ale ty boky se lagujou. To ne. Stav. Ale nespadí. Ale ty boky, já bych to poslal dost rychleji, ale ty boky se lagujou a chci spadnout. Berte si luk tady, pojďte, berte si luk tady. Postřed ho nějak, postav nějak. Pust mi k tomu. Dobrý, pojďte rychle. Jedu na mid pro Česku. Na midě. Stavím se nahoru, pojďte na safe nahoru úplně. A Aken chcípl, Aken musíš říct. Musíš říkat, ale.
Nevadí. Pojď nahoru, Krampy, ty máš diamantový armor. Nice, uňaš, dobrý, uňaš. Mám perlu. Prut mám. Krampy? Na to máš ten týčka. Tam týčka a pět šípů tu máš. Čau. Nemáme už, že? Hezký večer také divákům sportovních novin. Zatím je to taková... Nesmím nikoho pustit. Jo, šetřete si šípy nakonec. Jo, yes. Jsem poučený šípy a creepery, 8 creeper mám. Vidím. A skoro jsem hodil Kairou. Hej, pojďte se vystavit ještě nahoru, Krampy, pojďte. To co? To je Tymka. Jo, sorry, huňáš? Sorry, pojď. Jo. My si bloky bugujou třeba, když je stavím. Jo, ty... Tomasino, Krampy mu nepřišel, to bude za kill. Jo, okej, tady. Já načtu chat. Jo, je to krásný. Já můžu někoho přitáhat prutem. Je to ale budem dělat vždycky, ne? Je to trapné, ale... No, si mám diamantové věci. Musím dát popcorn. Neměl pod kontrolou. Ale podstatně pro Argentinu ten výsledek není z toho inkasovaný gól, kopávat bude Emiliano Martinez. V těch úspěšných penaltách všichni jo? Šli za posledním střelcem Argentiny slavit ten postup. Posledním šťastlivcem byl Lautaro Martinez v páté sérii. Já tam dám bacha. Pozor, běž pryč, uněte, bacha, uňáš, bacha, ty. Kuselek. Jo, pojď teďka, 3-2 teďka, pojď. Co? Je taky mám nula. Kam se ani tady nechce hrát, pojďte zase taktika, pojďte. Ne? Já nám to nepřijel body, že? Bacha, Sivaka, staví Sivaka. Bacha, ty jentičko, krampy, back. Měl až do tě zachránit, no, nevadí. A on mi zavolí mě. Zabil mě. Ale proč mám to nepřijel body? Hej, nemáme body, nic nemáme. Ne. Ani nikomu. Je to dal nula. Mhm.
Asi tak, no. Já neznám třeba polovinu lidí, teď neznám, třeba Kvertas, kdo to je. Kdo? Ahaha. Samozřejmě, no. Já nikdo nevzal Česku tu nahoře ještě. Česku nahoře ještě nikdo nevzal. No, nevíme. Nasi. Joe chce vyhrát, Joe. Dave chce vyhrát, proto tam nedá body. Mně to dalo killu 0, i když jsem dal 2 killy. A budu 0, ani mi to nenosil body, vůbec nic. Nasi. Jenom killu 0. Jo, to chápu. Grignutý říkáme. Říkám. Zkusit ti napsal i Krampy. Dal to všechno ještě dohrát, Paredes. Romero. De Paul. Messi převzal přihrávku v jeho oblíbeném prostoru. Leo. Respekty tu. Na střelu to nebylo, hledal ještě přihrávkou na levé straně svého spoluhráče. Výborný návrat Paredes. Já teďka jim nedojde čas, teďka. Ježi, je vůbec někdo? Je dole. Uňáš zase odešel. Zase. Nic tak nám. Pojď rychle, pojďte. Berte Irony. Iron Block tam je, že jo? Tady, Iron Block. Tady jsou Iron Blocky dva. Na Craft Armor. Když vykročíš Armor, no třeba, já mám Armor, no. Měš pojď na mět, jestli jsi, ber. Ocha, kekva tady, ke. Dobrý, pojď je. Na mě, pojďte na mě. Ty crafting jsou tam. Zkusíte je. Nice, krampy, co to bylo? bacha. Bacha, nechoj tam krampy. Okej. Okay. Pojďte na mě, stavím. Jo, určitě. Ne. Pojďte na mid. Vyhlujte se a stavíme nahoru, pojďte. Stavíme nahoru, hoši, pojďte. Já nějakou basku takhle se uděl. Basku, ne, stačí. Nahoře jsou už tmy. What? Bacha na šípy, no. Jo, bacha. Já se zastavím celý. Aken. Já jsem zabarikádovaný. Ty jsi umřel, Krampy?
Ty jsi umřel huňáč? Okej. Jsi krampy. Jo, okej. Jo. První střelecký pokus v zápase a postaral se o něj Enzo Fernandez. Jednadvacetiletý záložník portugalské Benfiky. Nice. Ne. Či můžu tě hitnout? Nemůžu, dobrý. Mám. Becha. Ne. Okej. Teď pojď první. Pod nahoru. Okej. Blokaj. Dobré. Rozovič snaží se to trochu více uklidnit, ale Juranovič je zahrál. Jo, vidím. Dobrý. Výborně, teď je takhle Afiko na levé straně vyrazil proti míči. Bacha, rampy, bacha. Oho. Ale za míčem je hned 9 chorvatských hráčů. Já taky ne. Bacha. Uje borec. Já jsem dát. Nejsem se v poučině. Ne, aha, mě zabil borec. Já jsem byl v poučině a mě zabil borec. Tohle, když jsem byl v poučině. V pohodě. Já jsem menší 10 kilů, teda 10 bodů. Neštěstí? Jo. Teda nám to nepředala bore, že jo, takže proto. Typuji, že bychom měli tak první druzí. Asi tak. Jo. A René kyslíku dejte. Vlevo. Nakuj to mi ovtý. Nice, dobečku. Já je to taky update, jo, takže musíme ve středu je 3x3. Čili kde jste vy dva? Aha, já s Krampem jsme tady jenom zbyli. No. Ne. My dva s Knampem jsme tady kelem. Kde zas, furt. Jo, dobrý. Víte tenhle střed? Ten střed, tak ten musíme vyplnit naší barvou. Proč se můžeme hitovat? Ne.
Můžeš si vybrat kill. Teda. A, ah, už. Bylo dobrá litra tam. Musíš ty... ty tři... Jo. Yes, yes. To jsou kity, víš. Já budu bojovník. Vidíte to tam, na tom. Sosa. Kamarič. Sosa musí dávat pozor. Mám doma kit vůbec, prosím. Kde to nás? Před. Pojďte, pojďte tady nahoru, po kampi, pojď na ně. Bacha na mě, pojďte na střed, Všichni na střed, pojďte. Chcem dát Lidl mi zobu. Je rozbitý. No, nevím. To je zakončení Perišiče nevyšlo teď, ale může dopředu. Alvarez, obrovská příležitost. Alvarez nedává gol. Ale je to penalta. A žlutá karta. Já mám tady jak rozbitý. Hrdina čtvrtfinálového zápasu. Já nevím. Co je pauza? Já co tady tohle? Tak viděl jsi testing, že jo? Viděl jsi. Já... Hej, než řekli jako 3 minuty pauza? Jo, aha, mi to nevybral kit. Mi to nevybral kit. Jo, dobrý, mám bojovník. Pojďte dva na mid, kampi, pojď se mnou na mid. Hej, kámo, ale oni berou tolik to kuší. Kamo, a co to je? On má nedrhat meč? Aha. To je rozbitý, kamo. Proti Nizozemsku pokutový kop Messi
Nádherně tak do winglu, utažené pod dřevno. A smolařem bude určitě Dominik Livakovič, protože on vlastně neudělal nic špatně, snažil se jít do zákroku, ale měl prostě v tomhle souboji smůlu. Abych vyčetl celou situaci defenzivě Chorvatů, která snad poprvé na tomhle turnaji takhle zaváhala. Ta dvojka Guardiola Sosa se úplně zapomněla, všechno to stálo na Lovrenovi, který ale Alvareze v žádném případě nestihl. A tady graficky potvrzené to, o čem si Michale mluvil. 11. gol Lionela Messiho na mistrovství světa, tím se osamostatňuje v historických tabulkách Argentiny, překonal Batistutu a dotáhl se na šesté místo. Prospekt tím VTF. Já jsem bugli v perspektivě. Je teď jedno, je slavné jméno brazilské. Jenom, že teďka. Třeba to stihne dneska. Dobře. A myslím si, že pro zápas jako takový je důležité, že padl v první půlčase celkem rychle gol. Je to ale zatím nejvíc rozbité, ne? To, Grio Games. Hej, já nemůžu hitovat, aha, je to revivalo. Hej, já nemůžu hitovat, to je rynutý. Já nemůžu hitovat nikoho. A já jsem, já taky. těžte to, pokládej ty boky. Ne. Ne, je ty bloky dávejte. Co to je? Já jsem u cizích. Já jsem u fialových. Já jsem u zelených a fialových, chápeš to? Jo, a Kent taky se mnou. Já nemůžu hitovat nikoho, ale... Já nemůžu nikoho hitovat. Já jdu zdrát. Hej, Krampy to asi nejvíc rozbitý, ne? Kdo Games. Já třeba, jestli to bude trvat třeba to do 10, tak kde se to vypínám kam. Už se třeba ani teď bych to třeba i vypl. jak nefunguje server. No nasi. Juranovič. Do centra sražený roh pro Chorvatsko. Druhý rohový kop v zápase, druhý na straně Chorvatu. Ten první koskovaní rozehráli na krátko. Okay. Neodcentroval a šance pro Argentinu vyrazit do rychlého breaku. Výborně to udělal Lionel Messi. A co teď Alvarez? S ním sprintuje Molina. Alvarez to bere na sebe. Alvarez a má gol! Mladý talent z Manchester City po druhé. Já nemám nic. Na meč. Hej, já nemůžu hitovat, prostě jste regnutý. Já jsem dead, já nemůžu hitovat, oni mě můžou hitovat, já ne. Už to vypadalo, že tu situaci pokazil sám tím, že předržel balón, ale ne. Jako by měl na sobě magnet.
poloviny dotáhl balón až za záda Dominika Livakoviče. Tam byl moment, kdy Livakovič mohl s trochou štěstiny ten balón zakopnul, se je tak Sosa. Ale Alvarez šel jak bulldog po tomhle míči a vyplatilo se to. 2-0 pro Argentinu. Nebude to přímá asistence pro Messiho, protože pak tam bylo spoustu doteků chorvatských hráčů, ale důležitá práce kapitána Argentiny na vlastní polovině, který dokázal balón přitíhnout. Hej, chorvatská Argentina 2-0 pro Argentinu. Ten si prostě pro ten gol doslova došel. Znovu zmatky v defenzivě Chorvatů. To je huňáš vybírejky. Je to jedno, já nemůžu hitovat prostě. Nemůžu hitovat nikoho. Jo a proč já nemám luk? Já mám jenom drain match. Já proč zkusím má kit? Já třeba nemám žádný kit ani. Já mám prostě dřevěný meč. Prostě dřevěný meč, to je rignutý. Kámo, to je rignutý. Já mám prostě dřevěný meč jenom. Aha. To jako proč? Zlepené góly jsme viděli, teď se možná rýsuje třetí McAllister. Depol napřáhl, byla tam teč, ale ta ruka snad víc utěla být nemohla v případě Joška Guardiola. A také to teď hodně hlasitě Daniel Orsato vysvětloval Rodrigu Depolovi, který samozřejmě reklamoval tu ruku. A navíc tam ještě Joško Guardiol, řekněme po staru, spojil ruce za svým tělem. Žele stále u těla, to bylo jen naprosto v pořádku. Argentina v laufu, samozřejmě by ještě přidala jeden zásah, aby z toho nebylo podobné drama jako ať už v osmifinále s Austrálií, kdy v 97. minutě skvělým zákrokem situaci zachraňoval Martinez, aby zápas nešel do prodloužení a s Nizozemskem se to prodloužení konalo. Argentina ztratila dvougolový náskok zásluhou dvou gólů Weghorsta. Říká. Ale znovu mají všechno ve svých rukách. Messi Orocha, obrovská příležitost a fantastický. Říká? Který na brankové čáře vychytal Alvarez. Nice. Já mám chybu, že mi to... Já taky... Ne, mi nejde hitovat. Nejde hitovat a... Nebere se mi kit, snad se mi teďka bere kit. Už mám kit, dobrý, už mám kit. A mě to ne... A proč to je zastavené? Hej, čumte, pojďte tady, mě nemůžu těžit boty, bloky. Hej. Já se nemohl těžit bloky. Tady bylo zastavené, já se nemohl těžit bloky. Nemůžu těžit bloky. Rignutý. No asi. Další nebezpečný centr, opět tam musel do akce Livakovič zachránit situaci před rozkakujícím Otamendim, ale neoddychnou si Chorvaté, protože balón zůstává v držení Argentiny, tentokrát z toho bude vazování, do balón se jde Rodrigo De Paul. Argentině. Messi. Jinak operuje s Depolem, až teď Chorvaté získávají míč, ale Kovačič se ho dlouho neužil. Ale bude z toho vazování pro hosty. Jsem back. Hej, a pošli jsou bloky. A ke nevidíš to? Stoj na středu. Ne, nemám kit. No to nejde, jakoby, já nevím proč to šlo.
Já ne, kamo, nejde tohle. Poprvé na tomto šampionátu, Chorvaté... Ideálně bych teď dělal AT4, kdybych mohl. Hej, už co? Já jsem šel minulé kola, jsem šel na střed. Když jdeš před tu budovu na střed, že tady byly prostě zabrkované dveře a nešly bloky těžit. Jebot. No, je tam zastavené. No taky, no všímáte si to zastavené. No asi. Je zajímavé, bez tak svěka. Pojďte rychle střed zaplnit. Já nemůžu hitovat tím mečem, nedrajtovým. A proč s ním nemůžu hitovat? What? Já nevím. Hej kámo, Kary má jenom HP. Je rignutý tohle. Hej, já nemůžu, ale to je fakt rozbitý. Hej, nedrátovým mečem nemůžu dát damage a můžu dát dřevěným, když mám kit. Jde. Začení je takové až běhu. Šikovně se uvolnil přes Depola. Stále Kramarič má vedle sebe Modriče. Kramarič. Perišič. Mám šípu, jsem kšitu. To je blbost. To je blbost. Yes. Jo. Jenom za půl roku, no. Jo. Za dva dny bylo kdy do games. 17. ne, bylo minule. Standardku už Argentinci zahrávat nebudou, je za námi celkem 49 minut.
Rozhodčí odpískal konec první půle. Lionel Messi proměnil ve 34. minutě penaltu, pak vymyslel akci pro Alvareze, který krásnou individuální prací zvýšil na 2-0. Argentina to má famózně rozehrané. Vede po poločase v semifinále nad Chorvatskem 2-0. Já nevidím ani body. Kdo vidím body? Já nevidím tabulku. To je hodně no, za 6 minut her, kolik minut? Aha, mi to kiklo. Kiklo vám taky? Dobře, jsem se Johnu zpátky. Musím se Johnu zpátky, ale nevím nic, jsem prostě v nebi. Mě to kiklo, připravil jsem se v nebi, kamo, nemám nic, nic nevím nic. Tak teď. Já to v 10 vypínám. No, v 10 i to je pozdě, v 10. Že když 4 minihry se zahra. Že co? Zkus si refreshnout a no, se připojit. Bohatší chuť whisky Grants. Grants. Tři druhy sudů, bohatší chuť. The game's not over yet. We have everything to change this game. We have the will. The desire for better. The heart. And the inspiration. When we stand united for sustainability, we can still win this game. Každý z nás může vyprávět svůj ne. Takový, který začal skromně. Kde tvrdě makáme a přijímáme každou novou výzvu. Jen tak můžeme změnit pravidla. Ne, 15 to je teďka na gridu. Lidi. Kdo to vypl? No. Jako dneska je Clash of the Star? Co jsem to řekl? Jsem se zbletl trošičku. Poločasu vede Argentina nad Chorvatskem 2-0. Zatím tedy kráčí. Zaskyklo, já jsem dál. Mě to nemůže ani, se nemůže ani připojit. 0-0 lidí na serveru. Měli několik nebezpečných náznaků, ale Argentinci byli efektivnější. Pojďme se podívat na nejpodstatnější. Nasi, vidím taky. Hej, do 6 minut, jestli to nepojede. Jestli budu hrát do 6 minut novou minutu, tak to líbuju. Až se mi nechce. Jedu na PP Gym. Třeba Pepe Legacy. Řekni to, až to bude. Dobrou práci Luky Modriče, který rozjel tuhle ofenzivní akci Chorvatů. Mít se dostal postupně až k Perišičovi. Řekněte, až to bude, jo. No a jeho střela málem skončila, za zády golmana byla jenom o něco vyšší. 32. minuta pak přinesla první důležitý moment. Tuhle srážku v pokutovém území, po které se ozval hvist rozhodčího, Daniel Rosato odpískal pokutový kop. A Lionel Messi nemilosrdně proměnil a Argentinu poslal do vedení.
39. minuta a další rychlá argentinská akce. Opět to byl Alvarez, který se takhle dostal i s trochou štěstí až před brankáře a zakončil. Argentinci se tak ujali vedení o dvě branky. Ve 43. minutě pak naskakoval McAllister a Alvarez byl zase do dorážky. Žebej, Junvrt. Starých. A jeho přihrávka nadělala nakonec velké starosti. Já a Ken, to je jenom. Ten zatím drží čisté konto. Pojďme se do Krampy. To, jakým způsobem byl bráněn. Krampy zdro do švestkových. V první půli a jakým způsobem se snažili Chorvaté využít rychlých protiútoků. Nejprve tedy ta 23. minuta a tuška, kterou si teď můžeme ukázat. Co k tomu říct? V tuhle chvíli Lionel Messi úplně volný, ale to se za malou chvíli docela rychle změní. Přesně jak jsme o tom mluvili. Já si myslím, že on se toulá, hledá si místo, ale věřím, že hráči Chorvatska tady v tom případě jednoznačně ho minimálně zdvojujou. A tady je vidět krásně, že ho dostoupí ze zhora ze spoda. Přice? A dokážou mu sebrat míč a jdou do rychlého breaku. Myslím, že tady je to správně sehraný od Chorvatska. Pop filter? Bot filter. No já se nemůžu ani přepojit. Server neexistuje. Hezký break. No nezvládl to, viděli jsme ani jeho bodyguard Paul. Každopádně tohle byla jedna z mála akcí, kdy se zaprvé Lionel Messi dostal do nějaké už třeba už vidím logo. Na druhou stranu, kdy training. My se teď pomalu přesuneme. Respekt se načítá. Situace číslo 1, 32. minuta a útový kop. A nejprve to, co mu předchází. Hej, otevři tab, přepoj se, otevři tab. A co se tady stalo osudným defenzivě Chorvatska? Uvidíte. No tak, pokud jsme si to zblížili, tak je vidět, že Guardiol v podstatě se nechytil na ten dlouhý balón a spíš si hleděl Messiho, který vlastně byl mezi těma líniemi obranou a záložní. Takže už se chystal na to, že ten balón dostane Messi a v podstatě odkryl ten prostor a nádherný balón, jo. Alvarez si krásně naběhl a Loren víme, že přece jenom už není tak rychlostně vybaven, jako býval třeba dřív, nebo víte, a kdyby Guardiol zůstal v té pozici, tak si myslím, že to střelem ten balón do hlavičku je, protože by byli vedle své postavení dva střední obránci a do toho postavu by se v podstatě Alvarez měl šanci dostat. Nebo aspoň trošku se divím, že ten Loren se otáčí jakoby zády hráči, jo, což nechápu, protože jde balón vlastně na střed brány a on se otáčí k lajně, tady v tom to prostě nepochopím. Místo, aby to měl obráceně, aby byl otočený. Nevím, jestli spolehal na Guardiola. A jednoznačně, a kdyby to neměl hlavičku, říká Tomáš, tak by ho určitě zajistil, že jo? Jednoznačně by ho zajistil, ale zase pojďme, jakože do té díry se ten Alvarez rozeběhne, já se budu opakovat, ale za mě to je jako budoucnost argentinského jako útoku a mně se hrozně líbí ten hráč. No jedna věc je ten penaltový zákrok, druhá věc je způsob exekuce té penalty. Livakovič samozřejmě budí respekt tím, co předvádí právě při penaltových rozstřelech a tady mu Lionel Messi nedal šanci. No tak. To je úžasný. To je krásná penalta. Jako. Jo, tohle se asi nedal chytit. Kopal jinak, že čekal vlastně do poslední chvíle a teďka úžasný. Tady se potvrzuje, penalta se nedá chytit, jenom špatně kopnout. Tohle byla parádní chvíle, která posunula Argentince do velmi důležitého náskoku a my pochopitelně projdeme i ten druhý gólový okamžik a opět u toho byl tebou už několikrát chválený útočník Julian Alvarez, který si vzal míč. Tady krásně to, už tady to protečoval Messi a tahle ta přímočarost, já myslím, že to je De Paul, který to proběhne. Tohle to je absolutně stěžení v té celé akci, nebo ještě mu tam jde z levé strany. Nevím, kdo to proběh, jestli to bylo správně. To byl Molina, který probíhal, De Paul mu šel z levé strany, ale to bylo úžasný, protože v podstatě ten Juranovič nevěděl, jak to má bránit. Jestli má zůstat a jít třeba proti tomu Alvarezovi. Ale kdyby on v momentě, kdyby udělal krok, tak podle mě Alvarez to špičkou posune doleva na toho volného hráče. Takže samozřejmě pak tam bylo trošičku smůly v podání jako Chorvatů, ale Alvarez zatím šel prostě jako stroj. Přesně, otočil bych to, Alvarez prostě to, co on odběhá, odpresuje, to takový gol si zaslouží. A já bych ještě chtěl dodat, začalo to vlastně z rohu Chorvatska, což je jasně smutný, že rozehrávali hru, špatně okopli a oni vyšli do rychlého breaku, což to je největší chyba. My jsme se o tom bavili, že to je šance pro Chorvaty, kde tam mají vysoký hráče, že můžou z toho udeřit a místo toho z kontru udeří Argentina.
Čekáte nějaké změny v sestavě Chorvatska, třeba Petkoviče, 193 cm vysoký forward, přijde podle vás do hry? Bude to ta změna, kterou by mohli Chorvaté případně jít za obratem? Tak oni musí v podstatě vyzkoušet úplně všechno, že? Posledních 45 minut možná, pokud se jim podaří snížit brzo, tak tu sílu v tom vzduchu určitě budou mít a všichni víme, pokud by se jim podařilo snížit třeba na jeden gól jenom, tak si myslím, že to budou zkoušet opravdu dlouhý balóny a pokud možno co nejvíc vysokých hráčů mít v 16. Tak uvidíme, jdeme na druhý poločas. Vsaď si a zažij s Fortunou katarskou jízdu. Vystřel si v penaltách zdarma každý parádní odměnu. Fortuna. Krampy. Dobrý, nic zatím. Že to netrfí. Vsaď si i ty. Sázení může být zábava. Saskabet. A pro nové hráče bonus 7000. Každý z nás může vyprávět svůj příběh. Takový, který začal skromně. Kde tvrdě makáme a přijímáme každou novou výzvu. Jen tak můžeme změnit pravidla hry a společně objevit svět kryptoměn. Přidej se k Binance, tak jako já. To the moon. Oficiální evropský regionální zástupce pro mistrovství světa ve fotbale. Football unites the world. In passion. Dans l'amour. In peace. Football unites us in hope. And in joy. Futebol une à todos. El fútbol une al mundo. Hej, Alexi, už to začíná. Pojď. Fotbalovou radost při sledování pořadu vám přeje Betano. It's so easy for me. V těch nejvzácnějších chvílích je s vámi Allodyne. Na kolik minut ještě vidíš? Vracíme se zpátky na Lusail Stadium, kde Argentinci, dalo by se jednou nohou ve... tak ještě tak 3 minuty a po chvíli pínám. I Krampy, nevíš, kdy to startnou? Zítra? Jestli to dáte v pohodě. Říkám, že tam dám ještě 2 minuty a pak to vypínám. Messiho má Alvareze, dva střelci z prvního poločasu. Messi se trefil v osmi finále, i v semifinále, to se v minulosti povedlo pouze 6 hráčům na mistrovství světa. Jednu změnu tedy Zlatko Delič dělá, a to, že Borna Sosa dohrál a dohrál také Pašalič, takže dvě změny.
Vršič a Oršič. To je ofenzivní změna, to už je teď jasné, protože Sosa coby krajní bek tedy skončil a směrem dopředu přišla dvojka. Vršič a Oršič. Vidíme, jak se to poskládá na hřišti. Ivan Perišič by mohl alternovat na pozici, řekněme, levého beka nebo toho wingbacka. Jdeme na druhý poločas duelu mezi Argentinou a Chorvatskem. Argentina po první půli. Hej, Dave. 2-0, má to znovu ve vlastních rukách. Dave, takže to pokračuje zítra, nebo kdy? Zda z toho bude nakonec drama, tak jako v předchozích dvou zápasech Argentiny, kdy vedle 2-0, tak to napoví. Dalších 45 minut. A se očekávat, že Chorvatsko to prostě otevře, bude hrát 2 bank, ale